Už jen zhruba měsíc a půl zbývá do pátého ročníku gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs v Libeňské autoaréně. No a to je dobrá příležitost se zeptat ředitele organizačního týmu Jana Anderlíka na to, jak probíhají přípravy. Tak jak osobně vy se těšíte na ten pátý ročník? Tak já se těším moc, samozřejmě pro nás je to ročník speciální, je pátý, ale zároveň je ročníkem poslední, protože v příštím roce se playoffs stěhují do jiné destinace, takže my se moc těšíme, přípravy jsou v plném proudu, my už se samozřejmě několik měsíců scházíme a připravujeme všechno potřebné. Tím, že je to pátý ročník, tak je to jednodušší, na druhou stranu snažíme se pořád neusnout na vavřínech a stále všechno dokonalovat, takže skutečně pracujeme velmi intenzivně. Nabízí se otázka, už je jasné, kdo tedy po Czech Equestrian týmu převezme pořadatelskou štafetu playoffs? V tuto chvíli to ještě není veřejná informace, ale mám informaci od Global Champions, že v průběhu září, to znamená v průběhu několika dní následujících, by měli oznámit, kam se bude playoffs stěhovat. Když se ohlédnete za těmi čtyřmi ročníky, tak co se vám vybaví jako první z hlediska hlavního organizátora? Tak určitě se mi vybaví ten první ročník, protože pro nás to byla úplně nová věc. My jsme jednak Global Champions nikdy tento formát neměli, nikdy playoffs do té doby neexistovaly a nedělali se ani žádné soutěže nebo závody v rámci Global Champions v hale. To znamená, byla to opravdu premiéra. I pro nás, jako pro Czech Equestrian Team, to byla velká novinka. Nikdy jsme takovou akci neorganizovali, takže určitě ten první ročník skutečně jsme si šáhli na dno svých schopností a fyzických i psychických kapacit, ale myslím, že se to povedlo a vyplatilo. Z Czech Equestrian týmu se za těch 5 let stal velmi zkušený pořadatel parkourových závodů nejenom v pražské autoaréně, protože vy jste si přibrali další projekt a to je CSIho v Chuchléréně Praha. Letos se jednalo zároveň o olympijskou kvalifikaci. Nepřijde tedy škoda toho, že opravdu se podařilo sestavit tak velmi špičkový tým a zkušený, že by se přestali právě pod taktovkou Czech Equestrian týmu pořádat závody? Tak určitě to škoda na jednu stranu je, na druhou stranu my pořád ten tým můžeme třeba vymyslet něco nového, uvidíme, co do budoucna dále, ale je to tak, že skutečně z rozhodnutí Global Champions playoffs, Prague playoffs letos naposledy a uvidíme, co dál. Playoffs už má velmi zažitý model, jak Super Cupu Global Champions League, tak Super Grand Prix Longines Global Champions Tour. Bude v tomto směru nějaká změna pro ten pátý ročník? Jak říkáte, ta struktura těch soutěží je úplně stejná, to znamená opět bude ta soutěž týmová, to znamená Global Champions League a jednotlivci, to znamená Global Champions Tour s hlavní cenou v sobotu, takže ta struktura je stejná, letošní rok bude z pohledu českého diváka trošku jiný, protože Prague Lions z největší pravděpodobností budou bojovat o postup do semifinále už ve čtvrtek, takže v loni to bylo až pátek, protože postoupili napřímo, ale letos skutečně budeme bojovat již ve čtvrtek. Z pořadatelského hlediska vnímáte to trošku jako výhodu, protože přeci jenom je to velmi zatraktivnění právě toho prvního dne. Navíc v pátek letos tím, že je státní svátek, tak ty vstupenky se sami o sobě prodávají výrazně lépe. Je to pravda, je velká výhoda samozřejmě, že je ten pátek je státní svátek, to znamená lidé mohou, nemusí chodit ráno do práce, to znamená mohou přijít ve čtvrtek a tím, že budeme mít Prague Lions a bude velmi důležité postoupit dále do těch finálových bojů, tak ve čtvrtek určitě bude důležité, aby přišli a jenom z pohledu organizace, tak ten čtvrtek je víceméně plnohodnotný den, máme také ty show programy, máme otevřenou Shopping Village, takže určitě všechny zvu, aby přišli ve čtvrtek už podpořit Prague Lions. Já už jsem to nastínil tím, že jste zveřejnili informaci, že se jedná o poslední ročník, tak ten prodej vstupenek je výrazně lepší než v minulých letech. Je to pravda, my v tuhle chvíli máme pouze v těch tribunách, to znamená bez těch VIP prostor první čtvrtým patře, tak máme prodáno téměř 15 000 vstupenek na ty 4 dny celkově a skutečně ten prodej je výrazně lepší než v loňském roce, což byl divácky nejúspěšnější ročník, tak už v tuto chvíli víme, že jsme na prodeji, který byl v loňském roce až někdy koncem října, takže skutečně ten zájem je enormní a například ten
páteční, sobotní a nedělní program v těch spodních patrech arény už je téměř vyprodán. Určitě při této příležitosti je potřeba zmínit, že jsou stále dva prodejci vstupenek a každý má nějaké jiné. To znamená, že když zájemci nenarazí na jednom místě na vstupenky, tak pořád je šance, že u druhého prodejce je najdou. Ano, je to tak, mají to rozdělené, máme Ticketportál a Ticketmaster.cz, na obou to celé publikum nebo ty tribuny jsou rozděleny. Důležitá věc, ještě v tuto chvíli jsou k dispozici takzvané permanentky, to znamená vstupenky na všechny 4 dny dohromady a ty jsou k dispozici pouze na Ticketportálu a v Ticketmasteru potom jsou ty ostatní dny a samozřejmě v Ticketportálu ty jednotlivé denní vstupenky. Zatímco sportovní program ten se příliš nemění, tak show ta vždycky přichází s velkými změnami a nejinak tomu bude i v letošním roce, tak na které účinkující se návštěvníci O2 Areny mohou letos těšit? Tak z pohledu toho uměleckého programu, tak budeme mít opět program, který bude v režii pana Michala Cabana, nicméně bude to opět nové, máme připraveny nové artistické umělecké prvky, zejména v té audiovizuální a v té světelné show, takže to bude určitě velmi zajímavé a opět nové. A v tom koňském programu tak máme zase připraveny novinky. Letos tady bude anglická skupina horseboardingu, což je nový sport, který v České republice zatím nebyl, takže to bude určitě něco, co bychom rádi ukázali českému publiku. Budeme tady mít Calivoltage, což je francouzská skupina trikového ježdění, budeme mít opět závod 4 střeží a mnoho dalšího, plus jedno překvapení z Německa, ale to skutečně bude překvapení. Vy jste si přichystali jednu novinku i do takzvané fanzóny, kdy děti budou moct si vyzkoušet takový miniaturní parkour. Ono to trošku souvisí i s popularitou hobbyhorsingu nejenom v České republice. Ano, my letos jsme tomu věnovali velkou pozornost, protože v loni jsme viděli, že skutečně to dětské hřiště, ten koutek byl úplně plný, obsypaný dětmi, tak jsme se rozhodli letos to výrazně rozšířit. Stěhujeme ten dětský koutek, nebo fanzónu, kterou takto nazýváme pracovně, tak přesouváme o jedno patro výš v univerzu, to znamená, bude tomu vyhrazena víceméně celá horní část univerza, nebo toho ochozu okolo univerza a máme připravený jednak soutěž nebo parkour pro hobby horsing, to znamená, budeme tam mít plyšové koníky, kde se budou moct děti zajezdit, přímo zaskákat parkour. Budeme mít taky od našeho partnera společnosti Longines skutečný měřený parkour, kde budou moct děti si přeskočit v měřeném čase s profesionální časomírou Longines, takže to určitě bude taky zajímavé. Budeme mít nějaké malé kino, budeme tam mít další aktivity pro děti, takže skutečně tam bude mnoho zajímavého pro celou rodinu, nejenom pro skutečně ti, kteří chtějí vidět koně. Doslova davy fanoušků se vždy těšili na autogramiády. Ne při každém ročníku to bylo možné z důvodu covidu, ale když se autogramiády konaly, tak se fronty točily doslova přes celý prstenec. Tak plánujete minimálně s týmem Prague Lions a případně s dalšími jezdci nějakou autogramiádu? Myslím, že ta autogramiáda z Prague Lions už je tradiční, takže si skutečně nemůžeme dovolit, že by letos chyběla. Doufáme a pevně věříme v to, že nebude žádná omezení z pohledu covidu, takže myslím, že opět tady bude hodně rušno při podpisových akcí nejen Prague Lions, ale ostatních světových jezdců. Už je jasné, kdy případně ty autogramiády budou, anebo kdy se to zhruba zájemci dozví? Zatím není přesně harmonogram, ale předpokládáme, že by to bylo pravděpodobně buď čtvrtek nebo spíš v pátek, protože ten čtvrtek opravdu ty jezdci se budou soustředit na to večerní čtvrtfinále, takže to včas oznámíme, aby všichni mohli přijít. Co se týče účasti v těch nejvyšších soutěžích, tak tam je to víceméně daný systémem Global Champions. Jak velký zájem je o účast ve dvoujezdové kategorii, právě i z pohledu toho, že opět se jedná o ten poslední 5. ročník? Je to tak, ta dvouhvězdová soutěž není zatím zcela vyprodaná nebo obsazená, ale už téměř, protože máme omezenou kapacitu pro právě starty v této soutěži, nebo těch dvouhvězdových soutěží, takže určitě ten zájem je enormní a předpokládám, že to i vyplývá z toho, že to je naposled. Většina fanoušků je z České republiky a samozřejmě chce fandit českým jezdcům, tak bychom také měli zmínit, že opět je garantována určitá účast domácích reprezentantů, ať už v 5hvězdové kategorii nebo v té dvouhvězdové.
Ano, budeme mít opět takzvanou zlatou stupenku do té dvouhvězdové soutěže nebo soutěží, což, kterou získali v podstatě vítězové mistrovství České republiky. A potom máme také garantovanou účast českých jezdců v rámci těch nejvyšších pětihvězdových rámcových soutěží, kde opět budeme mít pět divokých karet pro naše zástupce, kteří většinově tvoří součást našeho A kádru. Už jsem zmínil, zhruba měsíc a půl zbývá do startu pátého ročníku Global Champions Prague Playoffs. Co všechno musí organizační tým do té chvíle zvládnout, připravit? Tak je toho mnoho. My máme výhodu v tom, že je to již pátý ročník, to znamená mnoho těch procesů a procedur, kterými musíme projít, tak je zautomatizováno. Nejdůležitější samozřejmě jsou ty venkovní, nebo velmi důležité jsou ty venkovní stavby, protože u auto arény všechno musíme postavit, to znamená velkokapacitní stany, boxy pro koně, sprchy, cvičnou arénu, restauraci pro ošetřovatele, takže máme velmi detailně zpracovaný harmonogram, jak toto všechno postavit. No a samozřejmě v autoaréně tam musíme připravit kolbiště a vůbec veškeré to zázemí a prostředí pro ty vrcholové jezdecké závody. Tak přejeme, ať ty přípravy probíhají hladce a ať O2 Arena je ideálně všechny 4 dny vyprodaná. Děkuji moc a všechny zvu, bude to velmi zajímavé.